Ahoj, vítejte na fdrive.cz. Elektrických motorek existuje opravdu pestrá škála a na své si přijde úplně každý. Já osobně skáču už několik let freestyle na kole a moc rád jezdím na enduro motorkách. Jenže to už jsou pro mě docela velký a těžký stroje a mám z nich přirozený respekt. A říkal jsem si, že by bylo perfektní, kdyby někdo přišel s kompromisem mezi právě kolem a enduro motorkou. No, a když jsem se před téměř 2 lety dozvěděl o existenci Saron Light B, tak jsem si řekl, to je přesně ono. Podle specifikací se bylo opravdu na co těšit a designově, jak sami vidíte, se to taky moc povedlo. No, a teď jsem měl konečně možnost se na tom nějakou dobu povozit a nevěřím, jak moc si mě ta motorka získala a jak moc je všestranná. Saron Light B se dodává v několika verzích. Obyčejný bez označení, série X, série XRS, která je vybavena vidlicí RockShox a homologovaná verze. Série X má upravenou řídící jednotku se sinusovým průběhem, což zajišťuje vyšší kroutící moment ve vyšších otáčkách. Do jednotky je naprogramovaná rekuperace, původní vedlici vystřídala odolnější upside down a také odolnější řetěz. Výhodou je, že motorka spadá do kategorie AM, takže v homologované verzi ji můžete řídit od 15. Vzduchem chlazený elektromotor pracuje ve dvou volitelných režimech, standard a sport. V režimu standard nabízí výkon 3 kW a maximální rychlost 45 km v hodině a v režimu sport 5,4 kW a až 250 Nm s maximální rychlostí 73 km v hodině. V režimu sport je akcelerace z 0 na 50 km v hodině otázkou 4,5 vteřiny, což je velmi slušná hodnota jak na trať, tak případně do města s homologovanou verzí. Výrobce udává maximální úhel stoupání 45 stupňů, ale když se člověk dobře rozjede, tak se vyšplhá všude. Výjimatelný akumulátor dodává společnost Panasonic. Má kapacitu 1,9 kWh a díky 10A rychlonabíječce se dobije maximálně do 3 hodin. Baterie je vybavena ukazatelem stavu nabití v procentech a sama je vybavena 4 snímači teploty, díky kterým se nemůže stát, aby se baterie přehrála a nepřekročila provozní parametry. Udávaný dojezd je 100 km, to ovšem za předpokladu, že s motorkou budete jezdit 20 km v hodině. Reálný dojezd byl na dráze něco málo přes 32 km při neustálém plném zatížení, což byla více než hodina jízdy. Při jízdě po lese a obyčejném projíždění se dojezd přibližoval až 45 km. Rám je vyrobený z hliníkových slitin, kovaných při tlaku až 6000 tun. Je velice bytelný, špičkově zpracovaný a váží pouhých 7,8 kg. Barva je na rám nanášena dnes už běžnou anodicky oxidovanou barvou a nestane se, že by se barva začala loupat, když ji náhodou někde ťuknete. Přední vidlice RST Kilach se zdvihem 200 mm a váhou 3,2 kg má plně nastavitelnou kompresi i odskok a zadní odpružení Fast Ace chodí také 200 mm a též je u něj nastavitelná komprese i odskok s nastavitelným předpětím pružiny. Díky nastavitelnosti odpružení se výška sedla pohybuje od 840 do 880 mm. Maximální zatížení motorky je 120 kg. Brzdy jsou hydraulické čtyřpístkové a velikost kotoučů na obou kolech 203 mm. Kola jsou pletená, 19-palcová a celá motorka se vším všudy váží pouhých 50 kg. Na motorce dále najdete malý digitální displej informující o aktuální rychlosti a počtu ujetých kilometrů, klaxon, USB port v případě, že si na řídítkách vozíte telefon nebo kamerku, kterou potřebujete nabít, a LED světlomety vpředu a vzadu. Musím nutně podotknout, že zadní červené světélko je pouze světélko a pokud nejezdíte na homologované verzi, tak nereaguje nijak na stlačení brzd, což může být na trati trošku nebezpečné. Brzdový systém je vybaven snímači tlaku a je-li na jakoukoliv brzdovou páčku vyvíjen tlak, akcelerátor se automaticky vypne, ale tato funkce se dá i odstranit. Dále se zde nacházejí snímače, které odpojí akcelerátor při pádu a je zde také snímač snudaného stojánku. Řemen není zapouzdřený tak, aby se k němu nic nedostalo. Tím pádem může docházet k usazování nebo proniknutím nečistot, jako je bahno nebo menší kameny, a díky tomu se může řemen přetrhnout, jak se mi dokonce při testu stalo. Nicméně, Light B je pouze takové větší kolo a není problém si ho opravit sám. Co se týče mých pocitů z odpružení a celkově podvozku, tak musím říct, že jsem se zpočátku trošku obával, jestli přední vidlice nebude náhodou jedna z věcí, co na motorce odchází jako první kvůli velkému náporu váhy, co musí snášet. Ale postupně se ukázalo, že se není vůbec čeho obávat. Tlumení opravdu požere úplně všechno a když jsem udělal třeba nějakou chybku při skákání, tak mi odpustila i věci, co by na normální kole znamenaly jistý pád. U brzd jsem měl ten samý pocit, když jsem je viděl. Dokonce jsem tomu až nechtěl věřit, že obyčejná brzda na kolo, ještě ke všemu vlastní výroby od Saronu, bude fungovat na motorce.
Ale také se v průběhu testu ukázalo, že fungují perfektně i při tvrdším zacházení na trati i při sjezdech a větší by byly zbytečné. Při ježdění na čas na rovné dráze na poli byly ke konci trošku měkčí, ale nešlo o nic dramatického. Jediné, co vyžadují, je častější výměna brzdových destiček, ale s tím se holt musí počítat. Jsem rád, že se výrobci rozhodli pro mohutné rávky, protože jsou opravdu zapotřebí a díky nim se dá Lightbee obout i do pořádných drapáků. Když jsem vzal Lightbee poprvé na trať, tak první, co jsem řekl po pár kolech, bylo málo výkonu. Šlo ale o velmi kopcovitou a členitou dráhu v pražském Motole, která byla převážně pod vodou nebo rozbahněná a tehdy mi také došlo, že blatník je opravdu krátký. Nicméně, musím uznat, že i v takto extrémních podmínkách na sobě mašina nenechala nic znát a i tak to byla sranda. Když jsem ale o pár dní později vzal Lightbee na trať do Pavlova, kousek za Ruzení, tak tam byl zážitek úplně jiný. Trať je tam na poli, takže žádné táhlé dlouhé stoupání a také je velmi široká a v tomhle prostředí byla Lightbee jako ryba ve vodě. Snášela bez problému i větší skoky a s boulema také neměla žádný problém. K tomu všemu mi její nízká váha dovolovala mnohem víc než velká těžká mašina. Jediný problém mi dělali hluboké vyjeté koleje v klopenkách, protože člověk je přeci jen blíž od země. Na trati v Pavlově jsem do úplného vybití zvládl jezdit něco málo přes hodinu pod plným plynem ve sportovním režimu a najezdil jsem trošku přes 32 km. V průběhu testu jsem vzal Saron snad do všech myslitelných prostředí a neznám stroj, co by byl tak všestranný. Na trati jsem zvládl držet krok se 125 motorkou, bez problémů jsem projížděl loužemi hlubokými do půl motorky, skákal i velké a dlouhé skoky a všechno, na co si jen vzpomenete. Na dráze na poli jsem s kamarádem závodil, kdo zajede lepší čas a stále jsem čekal, že se bude nějak projevovat stav nabití baterky, jak tomu často bývá u elektrických skútrů a dokonce ještě při 2% baterie se kamarádovi povedlo zajet nejlepší čas celého dne, takže musím jedině pochválit. Stav baterie se na jízdních vlastnostech projevil především na maximální rychlosti, která mírně klesala a poté při 2% se motorka automaticky přepne do dojezdového režimu, což se mi stalo, když jsem na motorce stál a málem jsem přepadl přes řidítka, ale jinak téměř vůbec. Na freeridových tratích a v lese jsem zvládal sjíždět a vyjíždět až nesmyslné trasy. Některé skoky mi byly dokonce malé a nebál jsem se poslat i pár dropů, se kterými si motorka úplně hravě poradila. Na soukromém pozemku jsem si vyzkoušel, jak se chová na silnici. Musím pochválit akceleraci ve sportovním režimu. Zde jsem si vyzkoušel i nějaké stavení na přední i zadní kolo, rozestavil si palety do všelijakých tvarů, vyjížděl i sjížděl další schody a opravdu se dobře bavil. Jeden den jsem vzal motorku dokonce ke kamarádovi do skateparku, kde jsem s ní jezdil jen decentně, ale na internetu jsem našel video, kde na ní někdo dokonce skáče backflip a další motokrosové triky. Jediné, co bych možná vytkl, ale jde spíš o šťouralství, že baterka má ve svém úložném prostoru malinkatou vůli, což je pochopitelné kvůli jednoduchému vyndavání a trošku sebou na nerovnostech mele a klepe to. Není to nic, co by nešlo vyřešit kouskem molitanu, který bych možná doporučil i na rám, protože jsem o něj měl totálně omlácená kolena. Zmínil bych ještě nutnost brát si sebou nabíječku, protože jestli se nechcete plazit jako hlemíždi, tak Lightbee není dělaná na žádné dálkové cestování. A napadá mě ještě, že si nejsem jist její kompletní vodotěsností, jako tomu bylo třeba u KTM EXC. Protože některé spoje jsou sice zapouzdřené, ale v extrémních případech se k nim voda může dostat, takže si dávejte pozor při umývání. Musím také zmínit, že dostupnost náhradních dílů je u nás velmi dobrá a i cena je přijatelná. Na internetu jsou pak k nalezení spousty dalších neoriginálních dílů pro zlepšení jak vzhledu, tak funkce. Lightbee je vyrobený čistě pro zábavu. Nenajdete tady odkládací prostor, kufr ani místo pro spolujezdce. Ale já mám takové věci rád. Nestačil jsem se divit, jak všestranný a bytelný je. Ukazoval jsem ho několika přátelům a setkával jsem se pouze s euforickým nadšením. A vůbec se nedivím. Toto nadšení mě neopustilo ani po 9 dnech téměř každodenního ježdění a bylo těžké se s ním loučit. Dokonce až tak, že jsem se rozhodl, že si ho zakoupím.